Vítejte u nás na dílně. Rozhodl jsem se, že pro vás natočíme a zdokumentujeme jednu ze zajímavějších staveb Porsche 911, ale nebude to 992, ale bude to 9912 Turbo. My už máme za sebou realizaci jednoho takového auta vlastně z loňského roku, kdy jsme si auto už odladili. Skončili jsme tehdy na nějakých 698 koních. Tady ta přestavba bude ještě trošku extrémnější, bude trošičku posunutá o malinko dál. To si potom povíme, až se budeme probírat těma dílama, které vlastně to auto přijdou. Každopádně dostal jsem loňský rok, když jsme to auto stavili, tak jsem dostal hrozný kvanta dotazů a otázek na to, co do toho auta vlastně dáváme, jaký jsme použili díly, jak se vlastně auto předělávalo softwarově na ten výsledný výkon, na ten pocit z toho auta a tak dále. To znamená, že teď budeme dělat druhý auto už pořadí, je to docela zásadní stavba, náročnější stavba, netrvá to jenom jeden den nebo dva dny, ale bude to trvat nějaký 4 dny cca. Auto budeme potom klasicky testovat, logovat, bude se předělávat i řídící jednotka a vlastně v finále by se mělo blížit nějakým 710-715 koním a nějakých 850 až 870 Nm, to znamená ten výkonový nárůst by tam měl být něco kolem 120 koní, 130 koní a nějakých 150 až 170 Nm, což je na tohleto lehoučký auto a vlastně na koncept 911 vlastně extrémní číslo, takže se vlastně budeme pohybovat okolo čísel už nový GT2, nebo původní GT2 RS. A teď se budeme kouknout na auto. Koukneme se na všechny díly, vlastně, které budeme do auta dávat. Srovnáme si původní díly a nový díly, povíme si, proč to děláme, jaký je tam rozdíl. Asi si povíme i něco k ceně, aby otázky, které vlastně často chodí od vás, je i cena úpravy, tak vlastně si to tak probereme a povíme se to vlastně se do detailu, tak jak jste u nás na videu vždycky zvyklí. Tak stojíme u zadní části turba, vlastně, kde se bude odehrávat vlastně většina úprav, nebo 99% úprav mimo brzd, tak se vlastně odehrává v tomhle tom prostoru. Porsche je tím klasicky pověstný, že uložení motoru je vzadu za zadní nápravou, to znamená všechny hadice, tlakové trubky, atmosférický, vlastně před interkulérem, před turbama, za turbama, všechny tyhle ty věci vlastně najdete v tomhle tom prostoru, tady okolo. Ukážeme si to pak vzadu na ponku, kde si vlastně srovnáme jednotlivý díly. Vlastně i plénum, takzvaný Y-pipe, typický pro turbomotory nebo pro 911 turbo. Tak si srovnáme vlastně nový a starý díl. Oproti tomu původnímu projektu, loňskému, budeme dávat i kompletní výfuk od Klein Innovation, který je moc pěkný a ten tomu právě přidá tu poslední jakoby dávku výkonu a to bude taková ta třešinka na dortu oproti původnímu autu, kde vlastně zase X-pipe, takže ten zvuk bude ještě o kousek lepší. Budeme dávat 200-kový sportovní katy, zase kvůli výkonu. Na tu vybasáha nebudeme, ty necháme původní, jenom je zkontrolujeme. U prvního auta jsme museli dělat tehdy repas, aby ty turba byly v prvotřídní kondici, protože tam malinko protejkal olej, takže jsme ty turba museli tehdy vyndat, musela se udělat repas a pak jsme je použili zpátky. Oproti původnímu autu taky budeme používat blow-offy, takzvaný diverter valve. Vlastně do auta dáme ještě trošku lepší destičky, necháme originální kotouče, že to auto bude mít v podstatě maximálně něco kolem 350-360 km za hodinu, což už máme vyzkoušený na tom původním šedivém autě, tak aby to auto dobře zastavilo taky. A to je vlastně všechno. Takže teď se vrhneme na to, aby jsme si popsali jednotlivý díly, vysvětlili si jejich funkci a ukážeme si to potom vlastně během přestavby, co a jak se montuje, jak je to složitý nebo není složitý. A skončíme vlastně, až auto bude pojízdný, tak pak budeme si ukázat zblízka i to, jak se to auto loguje a jak se vlastně připravuje mapa, takzvaný remap, do jednotky a odlaďuje se tak, aby to auto vlastně fungovalo tak, jak má a bylo ideální na ježdění pro zákazníka a pro majitele toho vozu. Tak a začneme vlastně od sání, to znamená půjdeme tak, jak vlastně vstoupí vzduch do auta, tak vlastně půjdeme po pořadě, to znamená tak, jak prolítává vzduch vlastně celým systémem až do motoru, tak půjdeme jednou částí po druhý. Takže vlastně začneme základní věcí. Tady je sání celý, tady je vlastně vstup, kde vstupuje vlastně vzduch
fetfiltem, takže tohle je vlastně celý sání, zůstává originál, vevnitř je originální vzduchový filtr, my ho budeme nahrazovat klasickým sportovním filtrem, spousta lidí zná, používáme značku BMC, asi to nejkvalitnější, co můžete koupit mezi panelovými filtrama. Tak, vzduch nám projde vlastně filtrem a potom máme tady vlastně hadici, která směřuje vzduch do intercoolerů, což je vlastně tady ta. A my k tomu máme, to je druhá, a tady je vlastně náhrada. Takže tady je takhle krásně vidět, tady je vidět, jak je to zmáčklý vlastně, jak se ten vzduch tady musí procpat vlastně tím zúžením, to znamená, tady to zase, tady bude back pressure nějaký, drop tam bude 100%, jo, to znamená, že ten vzduch se tam musí směsnat, jo, zbytečně se to bude zahřívat ten vzduch a vlastně tím, jak se tam bude tlakovat nebo bude tam vznikat jiný tlak, tak je to zbytečný, tady ta hadice je dostatečně široká, což je super, jo, co nejmenší cení, ideální náhrada. Tak, z první hadice vlastně pokračujeme, bude mezikus a pokračujeme vlastně do turba. To znamená, tady máte srovnání, kde vlastně je krásně vidět ten zlom, zase znova zbytečně úzký, samozřejmě v poruše musí dodržet nějakou homologaci, musí mít pevnostní ty díly, to znamená, ty díly musí něco vydržet. Tohle je náhrada, zase co nejmenší restrikce, co nejmenší omezení. Tak. Pak sturba. Sturba budeme pokračovat vlastně zpátky nahoru, druhou hadicí. Ta už je k intercooleru, takže to je tady ta. Jo, tady už tak velký rozdíl není. Ale zase dodržujeme, máme tyhle ty hadice, budeme mít v celém systému. Aby jsme zanechali jednu původní hadici, je to zbytečný, takže zase budeme dodržovat maximální možný průměr, maximální možný vlastně minimum ohybu, nebo ohybu co nejméně ostrých úhlů. Je to do intercooleru, tam máme další hadice za náma. Tak, pokračujeme intercoolerama, což je vlastně celá ta kapsa takzvaně s intercoolerama. Vlastně máme náhradu, že ty díly okolo ty kapsy budou karbonový, budou trošku zase větší. Takhle, když se podíváme zblízka, tak je krásně vidět vlastně šířka, velikost toho intercooleru. A já k tomu takhle přiložím ten nový intercooler. Tak, a tady máme vlastně čistý srovnání, to znamená, když se podíváte, jo, je tady reálně prostě 30% navíc. Když jsme to srovnávali, co týká váhy, tak vlastně celá ta kapsa, celý ten intercooler jeden ušetří nějaký 3 kg váhy, 3,1 tuším, že tam je. Naši dodavatel, nebo náš dodavatel, což je do Performance, tak vlastně dělali test s tím ve 37 stupních venkovní teploty. A když měřili vlastně vzduch, který projde přes intercooler, tak je tam pokles o 18 stupňů. A je tam nějaký 30% nárůst, nebo 38% nárůst objemu, což je jako zásadní věc. Zase znova budeme potřebovat víc vzduchu, víc benzínu, větší tlak. To je ten důvod, proč to děláme. Vzduch nám prošel intercoolerem, je chladnější, je o těch, jak jsem říkal, nějakých 18 stupňů při letních teplotách. Chladnější než vlastně v originálním intercooleru, má menší drop, je tam lepší back pressure. A pokračuje dál vlastně z intercooleru a přicházíme k jedné takové specialitě u 3.8 u turbomotorů a vlastně máme hadici z intercooleru, ta ničím úplně zvláštní není, to už jsme v podstatě podobně viděli v těch předchozích komponent, ale vlastně přicházíme tady takzvaně z Y-pipe, což je vlastně taková deviza nebo vlastně typická věc pro Porsche, pro turbomotory a vlastně tady máme srovnání, jo. Tady zase máme znova, že to je znovu opačně, tak tady máme srovnání té hadice, kterou nahrazujeme, tady ta část je uzoučká, vlastně tady znova máme rozhodně užší průměr než je tady, takže vlastně z intercooleru a navazuje takzvaný Y-pipe, který vlastně v tom celém systému dává nejlepší takzvaný flow tomu vzduchu. Jo. To znamená, že vlastně ten povrch je takhle vypadá zevnitř. Takže vlastně celý Y-pipe je tam hlavně z toho důvodu, aby ten vzduch, který vlastně přiletí už s lepším tlakem, chladnější než původně, tak aby jsme ho takzvaně zdržovali, aby tím systémem protekl hladce a opět jsme ten tlak, nebo ten, aby jsme ten protitlak vlastně nezvětšovali, naopak spíš snižovali,
Takže to je ten důvod, proč to tam je. To krásný kus. Tak. Takže vlastně to pokračování dál. Já se to odložím a vlastně navazujeme takzvané poslední součástkou, která vlastně jde na motor, a to je takzvaný plénum. Jo. Jedna ze známých značek, která to dělá americká, tak dělá dovnitř povrch takzvaného golfového míčku. My jsme tohle tu plénum neobjednávali, protože je teď nedostupný. Samozřejmě cenově je to zase dvojnásobek tohohle toho kousku. Navíc máme celý systém od švédské firmy do Performance, do 88 Performance takzvaně. A ještě výhoda u tohohle z toho je, že vlastně původní plénum vypadá takhle. Což jako tady je krásně vidět, jak vlastně ten vzduch, který tam přiletí, tak bude narážet vlastně do té protistěny. Musíte vidět. Jo. A vlastně oproti tomuhle z tomu plénum. Tak, tady je krásně směrování udělaný. A poslední věc zásadní, a to je vlastně výstup. A vlastně konkurenční značky, které to dělají, tak vlastně mají ten výstup, mají sice vnitřek jako golfový míček takzvaně pro lepší proudění vzduchu, ale mají ten výstup vlastně stejný jako je původní plénum, to znamená, že průměrově je stejný, když to tady máme vlastně větší vstup i větší výstup. Takže tam toho vzduchu zase dostaneme trošičku víc. Podle kalkulací by ten povrch toho golfového míčku v podstatě neměl vadit, tak nebo takhle, nemělo by to být horší než ten průměr, takže se vlastně odpíchneme od průměru versus od povrchu. Jo, takže tohle to je poslední díl, to vlastně pak jde už rovnou do sání do motorů a tam se to klasicky spálí a pokračuje to potom dál do výfuku. Tak poslední věc, kterou jsme přeskočili, tak je takzvaný low off ventil. Fanoušci do aut, nebo jak se říká, nadšenci do aut, technický typy, tak ty budou tu značku znát. Jo. Je to zase pro snížení tlaku. V momentě, když řadíte, nebo když podřazujete, když sundáte nohu z plynu, tak vlastně low off ventil rychle odfoukne ten tlak toho vzduchu. A vlastně v momentě, když jdete okamžitě zpátky na plyn, tak se vlastně sání plní rychleji. Samozřejmě k celému tomu kitu jsou celý kompletní klemy. Jo, je to vlastně kompletní balíček. Taky jsme na to dostali dotazy. Může to zkusit někdo namontovat doma. Taky už jsme tady takový zájemce měli. Tady jsou přechodky kompletní. A jdeme k jedný z nejhezčích věcí na celé té úpravě. A to je vlastně výfuk od Klein Innovation. Dvoustovkový katy máme schovaný na dílně, ještě jsme nesundali originální, pak se k tomu vrátíme ještě, aby jsme to srovnali vedle sebe, abyste viděli ten rozdíl mezi originálním katem a vlastně dvoustovkovým sportovním katem. A teď k výfuku. Výfuk je nerezový, Inconel to není, ačkoliv Klein je vlastně pověstný nebo známý tím, že vlastně místo titanových výfuků, že nabízí výfuky Inconelový, to je to tzv. Inconel 625, je to tenkostěná nerez, nebo se jí říká tzv. I letecká nerez, používá se to na výrobu vlastně turbín a leteckých součástek. Ten mám já například na ten výfuk v GT3, doporučujeme to dávat zákazníkům v případě, že jim záleží extrémně na váze. A na tom zvuku trošičku lepším, je to spíš na takový použití třeba na okruhu víc. Samozřejmě ten nerezový výfuk má obrovskou výhodu v tom, že je výrazně levnější než Inconelu, takže vlastně funkci to splní stejnou. U Inconelu je tam tuším asi 13 nebo 14 kg úspora váhová, tady u tohle toho je asi 8 nebo 7 jenom. Ale každopádně máme změřený u GT3, u atmosférického 4, máme změřených nárost výkonu o 19 koní. Jenom tím, že vyměníte ten výfuk. Je to OPF-ková verze, na mém autě teda, takže je to docela zajímavý. Tady u tohle toho auta si od toho slibujeme něco kolem nějakých 10, 15, 18 koní taky. To uvidíme, až to auto budeme měřit. Proto říkám, ten cílový výkon by měl být něco kolem 710, když dosáhneme nějakých 715 koní, já budu úplně nadšenej a spokojený s tím budu.
Takže vlastně tohle je kompletní výfuk. Má to samozřejmě klapku, to znamená, že vlastně můžete fungovat i v tichém režimu. Jo. To bude přidaná z původního výfuku. Má to X-pipe, to znamená, ten zvuk bude malinko do vyšších tónů, bude víc agresivnější. Strašně hezká věc je vlastně koncovka. Koncovka výfuku, karbonu. Jo. Teď vlastně ty výfuky od Kleinu vlastně ke konci roku byly extrémně populární, dodávali jsme jich tuším asi pět kusů, čtyři kusy šly na starý 991, nebo na starší 991 a na novou 992 jsme dodávali taky jeden výfuk, ten by měl přijít teď každým dnem, ten jako poslední z té dodávky. Takže ty výfuky jsou vlastně hodně atraktivní, jsou pěkný, jsou funkční, ten zvuk je opravdu zajímavý. A ta cena je taky zajímavá, protože když se podíváte k nám na e-shop, tak ta cenovka těch výfuků je, si myslím, k tomu poměr, jak se říká cena výkon, tak je velmi zajímavá, protože tam se pohybujeme jako pod 100 000 hluboko. Teda pouze jenom za výfuk, což je cena na takhle drahý auto, si myslím, velmi zajímavá. A za to, co za to dostanete, tak je to vlastně super věc. A od karbonových koncovek se podíváme ještě na jednu karbonovou věc. Rozměňoval jsem to před chvilkou. A to je vlastně karbonová kapsa na intercooler. Moc hezký kousek. Jo. Na to, že to je věc, která vlastně není vidět téměř, tak je to krásně zpracovaný. Jo, pohledový karbon. Myslím si, že by se někteří mohli od zpracování do kuku ze Švédska učit. Protože na to opravdu, že to téměř není vidět, tohle z toho, musíte to na tom autě hodně hledat, tak je to jako krásně zpracovaný. Jo, i ten nicek, který pohledový není, tak je vlastně je vidět, že si s tím někdo jako vyhrál a že ten kousek jako stálo to nějaký peníze tohleto, je to hezký. Věc, kterou tady nemám připravenou teďkon, ale kterou budeme dělat taky, tak jsou vlastně ještě brzdový destičky. Zmiňoval jsem to na začátku, vzhledem tomu, že vlastně na turbu jsou stejný brzdiče, jako jsou na GT3, na GT4, použijeme vyzkoušenou směs. To znamená, dopředu použijeme tvrdší směs, dozadu použijeme trošku jinou, zase kvůli lepšímu balancu při nabrzďování do zatáček. Tohleto auto bude vlastně převážně sloužit majiteli prostě jako auto pro zábavu, ne jako track tool, ani jako auto, který bude pravidelně honěný po okruhu, asi se tam podívá taky, ale v podstatě cíl toho zákazníka, nebo požadavek toho zákazníka byl, aby to auto sloužilo dobře, když se chce prostě svíst a aby to bylo takzvaně jakoby i na kopce, takzvaně na, když si chce možná vyzkoušet nějaký amatérský závod, nevím, požadavek tady takový byl, takže vlastně to auto musí i dobře brzdit, takže použijeme ten náš vyzkoušený setup vlastně z GT3, z 991. Použijeme ještě 320, to tady někde taky mám položenou, 320 bezdovou kapalinu od Millersu. Uděláme i servis olejovej. Použijeme, tím, že to je auto bez OPF, tak můžeme použít ještě 540 NT, to znamená nejkvalitnější olej pro auta bez OPF filtru. Tím, že tam budou dosahováno vyšších teplot pravděpodobně, že zřejmě to auto bude jezdit trošku rychlejc, tak je to nejlepší olej, který vlastně můžete použít. A to je v podstatě všechno. Ještě nabídneme zákazníkovi trošku jiný obutí, protože vlastně teď aktuálně jsou na voze pneumatiky od Dunlopu, který asi nahradíme buď Cup 2, anebo budou dvě sady a to tím pádem by tam byly Cup 2, možná i R, anebo 4S takzvaně na vodu. Jo, takže to ještě uvidíme po domluvě. Auto tady ještě nějakou dobu bude asi, až se dodělá, protože venku je zima, teď venku sněží, takže ještě tady to autíčko ještě chviličku bude, než ho budeme zákazníkovi předávat schovaný, takže uvidíme, co na to auto dáme, to tak můžeme zmínit taky. Hotovou celou stavbu modrý 911, vlastně auto je kompletně celý hotový. Oproti tomu, co jsme říkali na začátku vlastně videa, ještě si zákazník nadiktoval pár věcí. To znamená, že jsme vlastně dokončovali aerokit na předním nárazníku. Je tam vlastně i změna na zadním křídle, je to vlastně originální Porsche díl. Auto už prošlo i brzdou, takže mám vlastně tady výsledek z brzdy, který vlastně zaskočil i mě samotného. Takže vlastně auto tak, jak tady vidíte, tak jak tady stojí, tak máme aktuální výsledek vlastně z brzdy 735 koní a 915 krouťák.
křivka vypadá docela slušně, je plynulá a je vlastně tak, jak by úplně vypadat měla. Graf bude ke stažení u nás na webu, nebo bude v komentářích pod YouTube, na YouTube. Každopádně ten výkon překvapil i mě samotného, překvapil i zákazníka. Auto je extrémně dynamický, je to opravdu jako skvělý ho řídit a myslím si, že zákazník si to hodně užije. Jako poslední věc vlastně jsme ještě změnili pneumatiky, vlastně původní Dunlopy byly vyměněny za Michelin Cup 2, tak aby vlastně zákazník dostal maximální vlastně porci gripu, protože ta úprava je opravdu extrémní. Jak jsem říkal, jsou tam nové bezdy, jsou tam ještě destičky, vlastně auto prošlo kompletním servisem a teď doladěním tou Stage 2 Plus takzvaně a budeme to teď vyzkoušet a budeme se svíst a budeme natočit i zvuk, abyste viděli, co jsme z toho auta dostali. Tak co, máme to teplý. Zkusíme pevní akceleraci. To je strašný tohle. To je děsivý, jako to je opravdu děsivý úplně. Jak se ti dejchá za kamerou? Tak máme za sebou testovací jízdu, kterou vy jste viděli už. Co bych k tomu řekl ještě? No? Dobrý auta už byly vyrobený, no? A tohle je jedno z nich. A asi jsem právě přehodnotil, že příček aut, který potřebuju, protože tohle se posunulo hodně nahoru, jako tohoto auto. Strašně to jede, strašně to funguje. Bezdí to, zatáčí to nádherně a prostě to auto má takovej pohyb a takovej flow, když to řeknu, že je to dokonalý, to je absolutně dokonalý a má to takovýho výkonu, že to ani není možný. Já jsem jako z auta jsem byl úplně unešený, jak jsem z toho vystoupil, jak jsem teď chvilku chodil, jak jsem to už se mě opadlo, ale vlastně teď jako přemýšlím, co to jako bylo a nemám moc, co bych tomu řekl dál. Video jste viděli, jak to jede, už jste to slyšeli. Teď se koukněte zpátky ještě nějaký detaily, který tady Jirka nám udělá, pěkný b-roly. A vlastně tohle auto je jedna z věcí, kterou člověk, který nepotřebuje GT3 novou na okruh tady, která stojí vedle mě a chce se prostě jenom svíst a chce prostě jenom cestovat a chce si to užít v pohodlném autě, který prostě funguje a je sportovní. To je ono, tohleto. Tohleto auto, dokonalost to je. Takže to je všechno o Mondeo 911. Doufám, že se vám celý video líbilo, že jste si vlastně celou tu úpravu užili, protože tohle auto fakt stojí za to. A zase se vidíme příště u nás na dílně u dalšího technického videa.